Takže čau lidi, tady Ondis a vítám vás u nového videa a dneska jsem společně s Jacobem. Čau Jacob. Čau lidi! Tak a v dnešním videu tyjo, tady budeme hrát nějaké obíčko pro dva hráče, jako se zvědaví co to bude, ještě jsem to ani nehrál, tak já jako asi půjdu tady tudma jako Jacob. Dobro, už tam tudma. Takže půjdem, aha, tady je nějaký borec. A aha. Dobré. Tak půjdem asi to... rovně. Asi rovně, no. A proč se nemůžu respawnout? No já taky se nějak nerespawnuju. Jo, dobré, už tady to asi chvíli trvá. No ale jako... Jo, Ondis, tady si máme vybrat tohle. Dívej. Jo tak, aha, proto to já je pro dva Maria. Jo, dobré, tak já si vezmu tady toho zeleného. A teď asi tady na to máme stoupit? Zkus na to stoupit. Asi... Jo, ty mi musíš pomáhat, jo, totiž. Jo, takhle! Jo, to je takhle pro dva, no tak to je super, ty jo. Tak ty mi musíš pojď pomáhat. Tak, teďka druhé. Super, další. Další. No super, Jacob, no, tak mám to. Co je tohle? Toto je to asi dostal? Jo, jo, teď jsem ti já tady otevřel tu cestičku, jo, super. Nice. No, tak to je dobré obě, to je dobré obě. My si tady musíme navzájem pomáhat, ty jo. Tak pojď. Jo, skáču. Tak, teď já. Pojď. Jo, super. Tak teď zase ty. No, ty jo, to je dobré, to mě nemají baví. Oh, ne! Já jsem spadl. Ondis. Já jsem spadl. Doufám, že to nebudu hrát celou znova, jako. Tak já musím dát reset charakter, protože já ti nemůžu pomoct. Však co je? Já jsem tady, na checkpointu. Check jo? Aha jo, já jo, ty vlastně jsi neměl nějak pomoct, no. A já tady mám už normální skin. Terno. Ty taky. Nevadí, aspoň máme svoje normální skiny, tak teďka hlavně asi... už nepadej. Jo, teďka já, tak pojď. Dobroš. Tak super, máme další stage. A co tady? Jo, já ti teď musím pomáhat. No, běž. Tak, běž. No super, ty Jacob, na to má jde. Co má dobrá dvojka, tak ty běž zase doleva. Takže teď já, tak, běž. Teďka mi musíš ty pomoct, jo. Tak, teďka zase já. No, ty jo. Já jsem zvědavý, co bude dál, ty jo, jestli to bude těžké nebo ne. No. Tak, co tak tady teď? Tady. Jo, ty mi to, musíme si to asi navzájem dávat. Yes. Jo. Počkej, aha, ono se to nezobrazilo, dobrá. Aha, dobrá. Tak jsme spadli, no. A proč jsem na mapě? Jo, aha, ty jsi taky spadl. Já jsem taky spadl, no. A však, kde jsi, proč jsi tady, Jacob? Já nevím. Aha, dobré, no. Tak super, to ty jsi nevzal checkpoint, ty jsi fakt jako dobrý, Jacob. Já nevím, jak ti teď mám pomoct. No tak lidi, už jsme tady zase, protože jsme to museli jít celou znovu, protože jako mi vzal ten checkpoint. No takže, pojď na to, tak. Tak, hop. Hop, musíme rychle, co nejrychleji, Jacob. Tak. Super, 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 super. Tak ještě poslední dva. Tak, poslední. Jo, Jacko, viděl jsi to? Tak to ne, tyjo, má se spavit. Teď musíš ty. Jo, teď musím já, tak dobré, tak pojď. Tak, hop. Jo, dobré. Proč se mi to aktivuje tak pozdě? Jo, dobré, tak máme to. Tak, ty mi to musíš zmáčknout, ty jo. Jdeme. Tak, pojď, teď to se ty, super. Tak a teď mi musíš zmáčknout tam tu vzadu, jo. Ondis, hlavně nepadej. Jo, dobré. Tak, máme další, takže teď mi to musíš mačkat pomalu a já musím, tak pojď další. Tak, další. Tak, pojď. No já to teď mám docela těžké. Dobré, mám to. Tak ti tady tu stěnu dám pryč, tak super. Tak, pojď si checkpoint hlavně. A teď tady máme co ty jo? Jo, ty asi musíš nahoru. Já půjdu nahoru. Jo. A pojď, žebřík. Tady, jo, já ti musím zmáčknout ten žebřík asi. Okay. Jak asi se... tady se mají nahoru? Já nevím. Tady po tom žebříku bys měl jít, ne? No, to ten žebřík není. Jo, tady vzadu to je Ondis. Aha. Počkej, počkej, zobrazí se ten žebřík. Ne, to je...
To je na to. To je na tomto vzadu, tyjo. Tak počkej, jak se ty zobrazuje ten žabřík? Tady ne, tady taky ne. Jo, počkej, můžu na tebe skočit? Můžu, tak pojď tady. Jo, zkus to. No jasné. No super, tyjo. Tak, co teď? Jo, dobrá. Jo, aha. Zobrazilo. Jo, tak ještě jednou. No. Nechoď tam ještě na to, jo? Já ti řeknu. Tak. Tak, teď na to běž? No. No dobré. Tak ještě jedno, Jacob. Bro. Tak teď, počkej, teď. Co to je? No, teď můžeš. Tak, ty na další. Okej, okay, tak. Na další. Běž. Tak, ty na další. No, nice. Bys to mít, teď mi ten žebřík. Jo, yes. Super. Nice. Jak to, že na to nejde vylezit, tady musím z boku nějak. Počkej ještě jedno. Yeah. No. To bylo jsem, pojď. Vylez! Já tě to zaktivuju, já tě to zaktivuju, no les. Tak pojď. Nice, dobré. Super, máme to. Aha, tady jsou něco lidi. Když mi to nejde, jo dobré, tak počkáme na ně, než to jako, ale co tady zkouší? Dobré. To dělá. Aha. Tady se to asi nějak seklo. Dobrá, Ondis, já jsem to probugoval. Jak? Já jsem skočil na tu borku. Jo, já taky. Nice. Dobré, super. Máme to. A to se asi mělo stát, Já si to kouknu. Dobré, no, teď jsme jim to otevřeli. Dobrá, pojď, Ondis. No. Fakt? No, teď jsme jim to otevřeli. No, tak jdeme. Tak pojď. Tak, máš to? Teďka ty. Tak jo, teď já. Tak a tak furt dokola, to je docela jednoduché, tady to vlastně nespadnem, tyjo. No. Tak pojď. Já už se dívej před sebe, jak si to zobrazit, tak tam vždycky skoč. Yes. Tak, super. Ještě dva poslední. Tak, poslední. Hop, a mám to. Nice. Máme to, super. No tady to už to začíná být těžké, že to nemám rád, tady ty ramena, no. Jedna, on je dobré, jdi se připravit. Jo, jsem tu. No aha, já tady, to je neviditelné už. Je, no. Nevadí. Snad jsem vzal checkpoint, jo. Ale jo, vzal. Tak. Když už se připravit, já ti zmačknu jedničku. No, můžeš. Dík. No, další. Ty to máš teď těžké, Jacob. No. Tak, trojku. Dobrá. Pojď, máš to. Jo. Pojď. Máš to a ještě poslední. 4. Dobré. Mám to. Dobré. Nice. Tak teď ti to já musím, počkej, já vezmu checkpoint a já ti to otevřu, ne? Yes. Tak, super. Nice. Máme to. Tyjo, co to je? Je krásno, no. No teď musíme přeskakovat oba dva, tyjo. Počkej. No, dobré, už jdu. Aha, mě to zabilo. Aj. Tyjo, to je těžké už, to je těžké. Jaj, ono se mi dělá taky dosa. No. To už je jako fakt těžké, tady toto. Tak můžem? Okej, okay, můžem. Dobré, už jdu. Hop. Tak, běž. Okej. Běž. Jo, už jdu. Tak, další. Pojď, Jacob, to už musím zvládnout. Pojď. Ne, ono se to seká. No jo, mám to, Jacob. No. No, ale já tady nemůžu vzít checkpoint, abych to jinak... No, tak já spadnu a dáme to ještě jednou. Dobře. Jo, to je škoda, už jsem to měl, tak no, pojď. To strašně seká, ono to prostě třeba zastaví na sekundu a... Fakt, mě se to třeba neseká. No, tak můžem? Pojď. Jo. Tak, hop. Teďka ty. Pojď. Jo, už jdu. Tak, dobré, teď ty. Jdu. Hop. Mám to. Hop. Pojď. Máš to. Dobré. Tak, co teď, tady nahoru. No tak pojď, Jacob. Jo, no pomáš. Tak, ty. Jo, super. Zase se vám dívá, jak se to bude objevovat a yes. Skoč na to. Se nemusíme říkat, tak, super, zatím to jde. Tak, další. Já jsem se sekl o strop. Ty spadl? Jo. Jacob. No. Ty ale tak ty jsi noobík docela v tady té hře. No. Ty jsi jako fakt noobík docela v tady té hře. No tak, no tak jako co se dá dělat, no tak ještě jednou, tak pojď. Dobra.
Tak, teď bacha, se nesekneš o zeď zase. Tak, hop. Tak, ještě docela dost. Tak. Tak, ještě poslední. Super, máme to. Nice. Tak, pecka, co teď, tady jsou dva, tak počkáme na ně, jak to skáču, já se budu dívat zatím, jak to skáču. Jo, to je jednoduché, to je zase, že si musíme prostě zobrazovat ty bloky. Yes. Tak pojď. Yes, jdu na to. Tak, můžeš? Tak, dobré. Já. Jacob. Skápej. Aha, jo, sorry, já jsem myslel, že to, že teď ty, jo, dobré. Tak, teď ty. Teď já. Tak, a máme to. Super. Tak já tady musím ještě tu, aha, já tu musím ještě, jo tady ještě, to ještě neskončilo dokonce. No. Tak pojď teď ty. Jdu. Tak, dobré, já už jsem tam. Běž. Dobré. Nice. Tak dáme poslední stage, ty jo? Aha. Aha, mě to zabilo. Dobré, to je docela těžké už tady tohle. To je easy, tady to. Tak ty to máš jednodušší. Dobré, no. Jsem spadl na konci, bo jsem byl moc rychlý. No ty to máš jednodušší, tam máš méně překážek než já. A dobré, ke konci už to mám zase lehčí já. Jo, super, mám to. Počkej, já už jsem na konci. Nice. Dobré, tak počkej, než se to znova zobrazí, tak ty běž. A aha, oba zapni mi to, zapni mi to. Dobré. No, ach jo, nevím co to bylo, tak ještě jednou to, zůstaň tam, já tam hrubě letím. Tak, já se spawnu, tak a jdu tam, proč se spawnu? No. Dobré, už teďka bychom to měli mít. Musíme si to, já jsem se zabil na konci, ach jo lidi. To je docela těžké, no to zrychlení. Tak ještě je naposled, teď už to musím dát, to není zas tak těžké, abych jako tady na tom 100krát umřel. Tak. A jsem tu, běž. Pojď. Já to nechápu tohle. Tak počkej, já půjdu. Dobré. Aha, tak nejdu. Co to je? Nevím. No jako já nevím lidi, jako já si myslím, že tohle si asi necháme už na další video, protože to jako než o to přijdem, tak to bude trvat strašně dlouho. No každopádně pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete dát like, odběr a napsat do komentáře, jestli chcete další díl. No a my se s váma teda s Jakem rozloučíme, mějte se krásně, užijte si prázdnin a čau. Pa.